super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme na novou postavu, která nám bude představena ve filmu Spider-Man Far From Home. A to na Mysteria. Podíváme se na jeho komiksový původ a také jakou roli v MCU bude nejspíš představovat. A tedy jestli je to hrdina, nebo spíše záporák. I když v komiksech je Mysterio záporákem pro Spider-Mana již docela dlouho, tak se ale zatím nedostal do žádného jiného celovečerního filmu. A není tak stejně populární, třeba jako Green Goblin nebo Doktor Octopus. Role Mysteria se ujme herec Jake Gyllenhaal a po Princi z Perzie to pro něj bude po delší době filmový popkulturní blockbuster. V komiksech se Mysterio poprvé představil v roce 1964 v 13. sešitu Amazing Spider-Mana. Pod helmou Mysteria se schovával Quentin Beck, což je bývalý kaskadér, herec a režisér speciálních efektů, který už neviděl budoucnost v Hollywoodu a tak se dal na dráhu zločinu. Mysterio nemá žádné super schopnosti a místo toho je jen perfektní iluzionista díky své kariéře ve filmových efektech. Kromě toho je i schopný chemik a dokázal třeba vytvořit kouřovou bombu, která neguje Spider-Manův Spidey Sense. Za svou komiksovou kariéru spojil síly s Elektrem, Vulturem, Cravenem, Sandmanem a Doktorem Octopusem do uskupení známého jako Sinister Six, díky kterému se chtěli zbavit Spider-Mana jednou provždy. Spider-Mana se ale snažil porazit i sólově, ale vždy nakonec prohrál, protože se snažil až moc ukázat svou chytrost a tak své triky většinou přehrál. Po více než 50 letech v komiksech se tak Mysterio podívá i na velké plátno. Takže co od něj můžeme očekávat? Po prvním traileru na Far From Home zůstává Mysterio stále mysteriózní. Už na brazilské komiksové události, nazvané Comic Con Experience, která se odehrála v prosinci 2018, byl tento trailer přehrán veřejnosti a rozebírali ho i Tom Holland a Jake Gyllenhaal. Zmínili, že Spider-Man a Mysterio budou spolupracovat, aby potlačili hrozbu, kterou představují elementálové. Přičemž původní zápletka mluvila o školním výletu napříč Evropou, při které se Spider-Man zaplete do souboje s mezinárodní zločineckou organizací, se kterou bude bojovat v různých městech. Místo toho ale dostaneme skupinu mysteriózních elementálů, kteří sice připomínají některé postavy z komiksů, ale samotní elementálové v komiksech nevystupují. Sám Gyllenhaal zmínil, že proběhne zásadní změna a Mysterio bude ve filmu vystupovat jako hrdina. Také zmínil, že Mysterio nejprve odhalí existenci elementálů Shieldu a ti pak naverbují i Spider-Mana, aby spolupracoval s Mysteriem. Tolik tedy oficiální zmínky o Mysteriově působení v nadcházejícím Spider-Manovi. A nyní se podíváme, jakou roli asi bude mít doopravdy. Co se pravděpodobně vyplní je, že vysvětlení od Jakea Gyllenhaala nebude pravdivé, nebo alespoň ne úplně. Mysterio totiž v komiksech už několikrát vytvořil umělé hrozby, aby pak vypadal jako hrdina, i když to zatím nezahrnovalo žádné elementály. Už při jeho prvním komiksovém představení totiž Mysterio zinscenoval sérii loupeží, které vypadaly tak, jako by je provedl Spider-Man. A Mysterio se pak prezentoval jako superhrdina s magickými schopnostmi, který je schopen předat Spider-Mana spravedlnosti. Vše vyústilo v jejich souboj na vrcholu Brooklyn Bridge, kam Mysterio pozval i J. Jonah Jamesona z novin Daily Bugle. Při jejich souboji měl Mysterio navrch díky speciálnímu plynu, který negoval Spidey Sense a také ničil pavučiny dřív, než se Mysteria vůbec dotkli. Spider-Man pak předstíral pád z mostu, aby utekl pryč. Při jejich druhém souboji Spider-Man předstíral porážku a zeptal se Mysteria, jak ho byl schopen porazit. Mysterio mu řekl, že použil speciální chemikálie a speciální efekty a iluze, aby Spider-Mana falešně obvinil jako kriminálníka a přesvědčil o tom i všechny ostatní. I ve filmu tak bude Mysterio poněkud komplikovanější padouch, ale pořád to bude padouch. Ve Spider-Manovi Far From Home sice neuvidíme přesnou adaptaci z komiksů, ale Mysterio zde útoky elementálů sincenuje jako podvod a sám sebe pasuje do role superhrdiny. A až ve filmu se dozvíme, jaké jeho úmysly ve skutečnosti jsou. Far From Home by se navíc měl odehrávat po událostech Avengers Endgame a bude to první film čtvrté fáze MCU. V prvním Spider-Manově filmu s podtitulem Homecoming se záporák Vulture hlavně vyrovnával s následky prvních Avengers. A nyní se Mysterio bude svým způsobem vyrovnávat s následky čtvrtých Avengers. Osobně bych si tipnul, že na začátku bude mít dobré úmysly. A to, že se bude snažit v lidech vzbudit naději, že je pořád ochraňuje nějaký superhrdina. Problém ale bude v tom, že si sám vytvoří důvod v podobě elementálů. A vše se pak zamotá zapojením Shieldu, Nicka Furyho a Spider-Mana.
Každopádně Far From Home bude podle mě mít komplikovanou, ale hodně promyšlenou zápletku a už teď se nemůžu dočkat dalšího traileru. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like a odběr, aby vám neuniklo příští video. Dejte mi vědět, jaká bude spojitost mezi Elementály a Mysteriem podle vás a jaká bude jeho role ve filmu. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.